byla strašná doba tenkrát. Co si dovolujete? Někoho jsem neudělal. Dejte mě pokoj! Odboj, to přece byla vlastenecká povinnost. Pak dědu odvedli a já jsem si nikdy nemyslela, že ho uvidím až po válce. Proč vašeho dědu zatkli, to jsme se vlastně nikdy nedopátrali. Byl to zlej sen. Takže se ani nedivím tvému dědečkovi, že o tom nechce mluvit.